Ahoj děti, dnes si probereme stranu nadepsanou Š4. Začneme prvním cvičením. Víš máte přečtené zadání, protože to děláte automaticky. Je zde přečti sloupce. Co máme ve sloupcích? Aha, máme zde předložky, které budeme číst společně s obrázkem a také se slovem. Tak nejdříve si pomocí motýla připravíme předložku s obrázkem. Čteme to dohromady. Takže ke komu jdeme, když jsme nemocní? Nádech. K lékaři. Výborně. Další. Ke komu? K myšce. Nebo k myši. Z čeho? Z malin. A nebo je ta šťáva z čeho? Z jahod. Čteme to dohromady. Předložku s obrázkem. U čeho? U šatů. U čeho? U košíku. Výborně. Tak to jsme prošli, tu první část, a teďka si připravíme tu druhou část. Takže tady, jako kdybych měl nakreslený koš, a přečteme to. Nejdřív navážeme alespoň na tu první slabiku, tu dr to držíme v puse a dořekneme tu další slabiku. Tak, nádech ke koši. Mhm. Další. Nádech. Kiek je. Tady držte tu slabiku a dořeknete ten závěr slova. Našálu. Našátek. Tohle je těžší. Do sešitu. Do košile. Tak, teď jsme si to zkusili pomocí motýla a jdeme na cvičení společně, budeme číst ty sloupce. Nejdřív dva obrázky a potom dvě slova. Tak jdeme na to. K lékaři, k myši, ke koši, ke káje. Druhý sloupeček. Z malin, z jahod. A teď slova. Na šálu, na šátek. A poslední sloupec. U šatů, u košíku. A teď pozor, do čeho píšeme? Do sešitu a oblékneme se do košile. Tak, celé jsme to přečetli společně a nyní je řada na vás. Přerušte si video, ještě přečtěte jednou, dvakrát, je to náročnější. Vraťte se, ještě to přečteme malými písmeny. Tak držím vám palce, ať vám to jde. Výborně, sliboval jsem ta malá písmena, tak to uděláme takhle. Tak dáme to po to, abyste vy měli to, co znáte, a tady to nové. Tak, malá písmena, ale pozor, zůstalo nám tady velké písmeno ke káje, takže kája to je, ano, vlastní jméno, chlapce nebo. Děvčete, takže tam zůstává velká písmeno. Přečteme řádky tentokrát. Ano. Dupneme si na tu předložku nádech. Ke koší. Na šálu. Do sešitu. Mhm. A teďka druhý řádek. Keká je? Na šáte. Do košile. Výborně. Tak jste to zvládli i malými písmeny. Gratulace. První cvičení. Úspěšně zvládnuto.